Dneska firma hodně úvodní v hazování. Protože víme, že holky byly jako měsíc v tréninkovém nějakém... Střela a český tým vede 1-0. Hra Čajanová byla tou úspěšnou střelkyní. A velmi hezká přihrávka vlastně do té druhé. Ale hezká obrana a následný protiútok. I na druhé straně, ale protiútok, který končí vyrovnávacím gólem Švýcarek. Pátková nahrává Vanišové. Vanišová střílí a je to gól. Podívejme se na tu situaci ještě jednou. Nahrávka do volného prostoru, střela Tereza Vanišová umí střílet. Tam hezky i od Kristýny Pátkové, kdo se vlastně počkala. Ale k té nakonec nedošlo. Naopak... A rozhodčí to viděla přesně. Podívejme se na tu situaci ještě jednou. Mlínková a... No, nevidím tam kontakt ruky. Natálie Mlínková se rozjela na trestné střílení, zkouší, ale prostoru nezbývalo. Přibylová střílí a dává třetí gól českého týmu. Brandliové a zaznamenává třetí gól českého týmu. Je tady tedy to, o čem jsem se bavila před malou chvílí. Češky dali takový ten uklidňující gol. Jsem trochu kámen měla. Každopádně teď si můžu, jak si říkala, rozvázat ruce. Střela Mrázové a čtvrtý gol. Mezi kruží a byl tam vypadlý puk, který si našla, trefila to. Češky už tenhle zápas dohrají v poklidu a je konec. Češky nakonec vítězí v tomhle zápase, který měl rozdílný průběh a rozdílný konec 4-1.